Ona se ode mě odtáhla, tak jsem jí trochu pronásledoval. Normální přemýšlející člověk, z toho, že jako se o tebe týpka distancuje, by asi pochopil, že s tebou nechce mít nic společného. Ale tenhle týpek si to vyložil tak, že asi ta holka chce, aby ten kluk trochu bojoval nebo něco takového. Tu prostě FTF, prostě ne, nechce tě. Více zvráceného člověka jsem v životě neviděl. To vypadá docela vtipně, když čtu ten title a jediný, co jde vidět na obrazovce je huňáč, ale s tím podle mě huňáč nepočítal. Internet je zaplněný spoustou divných lidí. Krásným příkladem může být náš český a slovenský rybníček, ale pokud si myslíte, že Shopaholic Adel a Adrián Figo je to nejhorší, co nás může na internetu... Není, já bych řekl, že nejhorší na našem internetu jsou třeba TV Twix. I když tam o tu první příčku se pere asi víc lidí. Tu potkat nemůžete být dál od pravdy. Já se vždycky snažím vytáhnout ty nejvíc kontroverzní situace, které na internetu můžete najít, poukázat na ně a říct na to svůj názor. Dnes se ale společně podíváme na jedno video, které vyzobrazí toho nejdivnějšího člověka, kterého jsem kdy viděl. Tak pojďme na to. V rychlosti vás ještě uvedu do děje. Začátek videa může být matoucí. Co se stalo předtím, když si pustíme první klip? Muž, který pořizuje tohle video, šel na polici na základě toho, že měl jistou interakci s otcem dívky, kterou se snažil stalkovat. Ta dívka se necítila komfortně, věděla, že tenhle chlap ji pronásleduje, zavolala svého otce, ten otec ho konfrontoval, řekl mu pár nehezkých slov a na základě toho on zavolal policii. Ne otec, ale ten muž, který pronásledoval tu dívku. A to... Jo, chápu. Prostě typicky dělal něco špatně, ten týpek co obtěžoval tu ženskou a chtěl to zahrát na nějakou kartu, jakože on je ta oběť a že oni ho obtěžujou. Pravděpodobně, okej, okay. Zatím chápu. Jaký má myšlenkový pochod je naprostej bizár. Pojďme se na to podívat, za chvíli pochopíte zbytek. To jsem viděl tohle video, to vím o čem je. A jo, si pamatuju, to je dobrý video, jako se vidět tam o ti policajti úplně zničili faktama prostě. To si pamatuju, teda si to pamatuju dobře. Jo, počka, zakrývám perfektně huňáče, což možná ani nevadí. I wasn't forcing her to listen or anything, you know, I just wanted to play the song. Če, takhle to aspoň nevypadá, že to je reakce na reakci, okej? Okay? Dělejte, že tohle žádné huňáč video není, to je nic vrčí huňáčovi, já jenom tady nechci mít dva facecamy, protože to je potom moc matoucí. A huňáč stejně, když něco říká, jak se to dává na full screen. You know, give her own choice. If she wanted to be with me. Příběh předtím, než přišel za to policii, znáte. Jak on to pro následování popisuje? Myslíš si, že neudělal nic špatného? Prostě si snažil pustit svoji hudbu té dívce. Jo, já si to video pamatuju, ten týpek potom reálně měl úplně šílený myšlenkový pochody nad tím, proč jako dělal to, co dělal. A ono, když se pak nad tím zamyslí, jak si řekne, že to je reálně děsivý, protože tak třeba přemýšlej prostě lidi, co někoho zna nebo něco, a že takhle reálně přemýšlej jako tenhle týpek. A to je potom reálně děsivý, že prostě... Fakt vidíš, jak jako taky lidi přemýšlejí. Do který je očividně platonicky zamilovaný a mluvil o tom, že si snažil dát akorát svobodný rozhodnutí pro to, jestli s ním bude nebo nebude. Jako já nechápu, že mu to ještě nedošlo, ale to, že ona zavolala toho otce a ten konfrontoval, už bylo to rozhodnutí. Tam nebylo žádný rozhodnutí navíc, tohle bylo to dané rozhodnutí, kdy se měl stáhnout a já si myslím, že už dávno předtím. Mimochodem ty jeho písničky jsou téma samo o sobě, zní asi nějak takhle. Asi už chápete, že ta jeho... Ano, on tam říkal, že to je ženské, chtěl pustit nějakou jeho hudbu. A tohle byla ta hudba. Bych asi reálně raději si pustil celý album Izomandiase na 24 hodin, než jednou poslechl tohle. To samotná písnička je zvláštní a naprosto chápu tu dívku, že se jí to nelíbilo a snažila se... Čátečka, sledujte ty komentáře pod YouTube videem, že Izomandias není špatný. Co od něj očividně utíct, jestli tam přišel už nějaký kontakt. Let him hele, cook. Čau, poslechni si tady tu písničku, chci vědět, jestli se díky tomu do mě zamiluješ. No, nejsem asi člověk, který by mu měl úplně radit, ale takhle se s holkama nekomunikuje. Tím to samozřejmě ani zdaleka nekončí. Bratře, ona pravděpodobně si tě ani nepamatovala a nevěděla, kdo seš. Nějaký kontakt spolu očividně měli, co tam říká? To znělo jako Pavel Řehoř. Co urážíš Pavla Řehoře? Pavel Řehoř oproti tomuhle je klenot české hudební scény. Tak nějakých 5-6 měsíců spolupracovali. Tam je ale otázkou, jak moc spolu mluvili, jestli ten kontakt byl asi takovej, že hele, potřebuji udělat tohle z toho a on to bral jako... Kdo je Pavel Řehoř? Že vy si ze mě děláte prdel normálně. Maso, masíčko. Masíčko masivní. Velice kreativní. Jako plnohodnotnou interakci, možná ho třeba jenom...
pozdravila a on se do ní instantně zabouchl. Je to divný, ale nechci předbíhat, pojďme dál. I pulled up there and I was in the other parking lot and I saw her get in her car. I was like, oh shoot, it's my moment. So I pulled up there next to her and she pulled away from me and Ona se ode mě odtáhla, tak jsem ji trochu pronásledoval. Normálně přemýšlející člověk, z toho, že jako se o tebe týpka distancuje, by asi pochopil, že s tebou nechce mít nic společného. Ale tenhle týpek si to vyložil tak, že asi ta holka chce, aby ten kluk trochu bojoval nebo něco takového. Tu prostě FTF, prostě ne, nechce tě. Idiote divnej. Přesně, to prostě co? Kámo, tyhle týpci jsou tak divný. O ženách, že jsou šílený, že si myslí, že mu přijde, že ta dívka chtěla, aby ji pronásledoval. Několik ulic šel za ní prostě a chtěl, aby si poslechla jeho písničku. A ona prostě od ní utíkala, co nedala, to bylo možný. A on řekne, že dívky jsou šílený, že chtějí, aby byly pronásledovaný. Kámo, co tohle to je za myšlenkový pochody? Já nevím, kdo ho vychovával, kde vyrůstal, ale tohle není zdravý. To je taky důvod, to je nemocno, reálně. Tohle téma je opět dost vážný, nemluví se o tom dostatečně a tohle příležitost pro to, abychom možná i pochopili, jak takovýhle lidi přemýšlej, protože mě přijde, že když uděláte něco tak šíleného, jako je stalkování, tak to nemůžete mít v hlavě v pořádku. A tohle je krásný příklad, že to tak doopravdy je. It's just like I only went like a couple of blocks down the street. Přesně. Tady je dobře vidět, že ani ti policajti reálně nechápou tyho pochody. Je prostě to, že jí pro nás sleduješ, je to šílený. Pár bloků může být kolik, jako 200 metrů, 2 kilometry, prostě pro nás sleduješ, když ona očividně nechce. A on řekne, že ona je tam ta špatná, nebo že je ta divná. Her father called me up and he made some f*** into my life. And so I just want to have his name on file. Kam já se nedívím, jako já mít dceru a ta dcera mi volá, že nějaký divný typek pro nás sleduje. Tak ty volá, si mu taky řeknu nějaký nehezký věci. He says I'm gonna do something to you. I swear I do something to you. Yeah, but it wasn't chasing. It was like going down a couple. Oh, já jsem jí pronásledoval. Já jsem náhodou prošel pár ulic, kde shodou okolností byla taky. Nebo to pronásledování nic. Ano, ano, ano. Kolik ulic. Brácho, měl bys pochopit, jak svět funguje a najít si nějaký definice toho, co je pronásledování, protože tohle to očividně je. Navíc si přijde úplně šílený, že člověk má takovýhle myšlenkový pochody. Jde za tou policií, že mu bylo vyhrožováno na životě. Ano, nejlepší je, že tohle by se mu, že reálně on by to s tou policií ani nemusel řešit. On by reálně tomu možná i uniknul, tomu, že tak divnej. Ale on tu policii na sebe zavolá sám, on se prostě sám snične. Když nakonec on řekne, že v podstatě jediný, co řekl, je, že něco ti udělám, pokud moji dceru nenecháš bejt, to si myslím, že je správný rozhodnutí toho otce. Snažit se mu slovně vysvětlit, hele kámo, tady všechna sranda končí, vykašli se na to. A to, že řekne nějakou nadávku, je, řekl bych, naprosto normální. A on si to natočil, šel na tu policii, pak to ještě postnul na internet. Řekl, že on je tam ten rozumný a ten, co udělal dobrý rozhodnutí. Kámo, prostě nechápu, jak takhle člověk může vůbec přemýšlet. Jsem úplně beze slov. Mně to přijde fakt tak strašně divný a tak strašně špatný. Women like that, a little bit excitement. A tady víš, ženy to mají rádi, trochu vzrušení. Ne, nemají. Ano, žena možná má ráda, když jako s tebou jako flirtuje nenápadně, ale jako nedává ti tolik té pozornosti a pořád jako je v tvé přítomnosti a chce třeba, aby ses trochu snažil. Jo, pořád je v tvé přítomnosti a dává ti jako očividný signály. A tím pádem chce, abys trochu zabojoval. Ale tohle byl očividný signál, aby si šel do prdele. To, že utekla. To není, že by byla vzrušená, chtěla, aby si za ní utíkal taky do prdele. Takhle nefungují ženy. Jako, že se jim to líbí. Fakt se jim to líbit nebude, brácho, když je tady budeš pronásledovat. Ne. Tohle téma se docela dost často rozebírá, že stalkování je fakt obrovský. Já to taky nechápu. Ok, jak já to zkusím nějak zhrnout. Jednoduše je prostě nějaká týpka, která tenhle týpek s ní očividně nějakou dobu pracoval v práci, náhodou ji někde potkal a chtěl jí pustit její hudbu. Ona řekla, že tu hudbu nechce slyšet a distancovala se od něj, co nejvíc to šlo. Prostě utekla a on se rozhodl, že to, že utíká, znamená, že je ním vzrušená a tím pádem jí šel pronásledovat. A pronásledoval jí. Mezitím, co jí pronásledoval, ona zavolala jejímu tátovi, jako táta té holky, a zavolal jí, že jí pronásleduje nějaký divný týpek a ten táta to potom dál řešil s tím týpkem a tam aktuálně smrečka. Problém. Nelíbí se jim to, že jí někdo pronásleduje. To, že zavolala otce na něho, už byl ten krok pro to, aby se s ním nechtěla vidět, distancovala se od něj, co nejdál to šlo a nepřišla k němu do kontaktu, protože očividně se bojí, že jí hrozí nějaký nebezpečí. A dost možná právem. What about like BDSM porn, where women like to be have No ano, to, že to mají jako
Žádná žena nemá fantazii o tom, že by se chtěla nechat. To podle mě nemá reálně jediná žena na téhle planetě. Pokud má nějaká žena nějaký fantazie, BDSM a tyhle věci, tak pravděpodobně to bude s někým, koho do prdele zná a kdo ji přitahuje, což by ti na to asi musela dávat i očividný jako signály, o kterých jsme se bavili. No a za druhé, i kdyby tohle všechno nebyla pravda, tak ty nemůžeš předpovídat, že zrovna tahle žena, že to tak mají všechny ženy. Jenom protože tak přijde, to je největší co můžeš udělat. WTF. Co tohle jste za argumenty? Není reálný svět, je nahraný, je to herecký výkon a jestli on argumentuje s tím, co se děje v p***u a přináší to do reálného světa, tak je ještě víc nemocný, než jsem si myslel. Most women do like having reactions. Ne, nemaj. Ne, nemaj! Mně to okay. Tak lidsky špatně. Kam on se zeptá, že kdo ví, že většina žen mají fantazie o tom, že aby jim neznámý muž něco udělal na ulici. Rozumíte mi, sexuálně proti jejich vůli. Nechci dostat žlutý dolar, ale chápete. Já ti úplně v klidu řeknu, že tohle to žádná žena nechce. Já nevím, jestli ten člověk... Teda any. Tak jako žil někde na Marzu, to se snad aspoň dokážeš částečně vcítit, jaký můžou mít pocity, ne? I kdybych to vzal ze svého pohledu jako z chlapa, kdyby po mě skočila nějaká žena a nutila mě toho, ať spolu něco máme, všechno jde stranou, prostě tohle to jen připadá v úvahu. I don't know. On sám neví. On mu prostě řekne, že já nevím. Ale podává to tak jako, kdybych něco takového chtěla. Well, I just want you to get his name on file, just in case he does do anything to me. I know his daughter's name. He called me from a restricted phone number. Here's my suggestion. Správný rozhodnutí. Já si dívím, že to ten policista řeší tak v klidu. Jakože... No jasný, prostě nech jí na pokoji a ten otec ti jako logicky nebude nic dělat, ty vole. Že já policista, já nevím, jak takovýhle situace se řeší, ale instantně jako psychiatrovi bych ho poslal. Poslal bych ho léčit, instantně. Kam ho řeší to okay. Strašně v klidu ten policista, souhlasím. Jak mu nemůže nejvíc dojít to, že... Nejvíc based policista, holy. Když ona poslala jejího tátu na něj, že to nebylo její rozhodnutí, aby řekla ne kámo, prostě spolu nic víc nebudeme. Jakože ona je kontrolovaná tím otcem, protože mu zavolala no, pomoc. To za prvé není pravda a za druhé i kdyby byla, tak jak říká ten policista, to je její volba. Ne tvoje. Mě každým dnem, kdy dělám tady videa a koukám se na tady situace, řešíme to na streamu, nikdy doražte. Já si vždycky myslím, že lidská... Přesně, doražte. Ale na Twitch TV / Biggie Official. Oho. Ta hloupost má nějaký hranice. Každým dnem se pletu víc a víc. There's something twisted about that. There's something twisted about the way you think. Já jsem úplně... True, holy, no ten policista prostě spituje fakta. Rád jako, že to ten policista říš aspoň takhle a snažil jsem mu to vysvětlit. Vážně vnímal, co říš. Takový ta týpka je divná, ne, ty jsi divný. Já snažil jsem mu to vysvětlit, že tady je fakt jako divný to, jakým způsobem on přemýšlí. On si furt myslí, že neměla dostatečný prostor pro to, aby mohla vyjádřit její svobodný rozhodnutí. Co mi přijde taky dost děsivý, že tohle z tomu stále nedochází. Giga policista. Když jsem to neslyšela, tak se nemohla rozhodnout. Na konci, když odchází z toho policejní stanice, tak je... A jo, tak se ještě natočí, jak vypadá. No, to prostě... Ještě si otočí kameru na sebe a vidíme jeho obličej. A ještě řekne pár svých myšlenek mimo tu rozhovor s těmi Už to celý chápu. Chad jí definitivně odradili ty myšlenky, ne? To, že je trochu hobo. Policistami, ale prakticky jde ale stále o to, že si myslí, že on... To je doslova Discord moderátor. Tak, Chad, dobrý, Chad. Budeme ho hodnotit na základě toho, že to je reálně který prostě přemýšlí jak predátor, ne? Že vypadá jak bezdomovec. Udělaný špatně, že chyba je na straně toho táty. Teda, ty vole, to jsem teďka brutálně urazil reálně všechny bezdomovce, protože tenhle týpek je, ty vole... Kus jiné planety, že se plně dá ani přirovnat s člověkem. I proto to taky postnu na internet, že jo. A jako na jednu stranu udělal dobře, že to natočil a hodil na internet, protože díky tomu to taky prolítlo celý internet a můžeme se o tom bavit a mluvit o tomhle v závažném tématu. Já si myslím, že jsem se k tomu vyjádřil. Řekl jsem, jak je to špatné. Vypadá jak huňáč? Co? Kamu ty lidi jsou tak random, to je to stejné jako, že vidíš někoho, kdo má pleš. A ti diváci. To je čeklad. Prosím, nikdo tohle nedělejte. Každopádně napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy. Rozjeďme tam o tom nějakou diskuzi. Twitch, kde streamu každý den. Zpočátku tam vždycky reagujeme na různý videa. Řešíme tam i různý dramat a podobné situace. Uděláš Už to máš 16 dislikeů. Já se moc bojím, že tam bude nějaký komentář, který se to týpka bude zastávat. Já mám z toho reálně obavu. V dnešním videu jsme viděli jednu z mnoha osobností autora videa Huňáček, který je dnes psychologem a expertem na právo v USA. Je skvělé, že máme českého youtubera v scéně takového experta.
Jo, takže v momentu, co nemáš vystudovaný, jako nemáš vystudovanou psychologii, tak se nemůžeš vyjádřit k tomu, že se někdo chová jako chápu správně? To je zajímavá teorie, Jan Zemane. Já na stalkingu nevidím nic špatného. To nemůžeš myslet vážně, že ne? To není reálný komentář tohle, že ne? Ale to záleží od člověka. Ne, nezáleží, VTF! Stalking je prostě špatný, já se divné, jestli někoho stalkuješ, trolí, no jak doufám. V pubertě jsem měl koníček pronásledovat lidi do obchodu, na poštu, všude až k ním domů. Jen protože nuda. To není koníček. Měl by se zléčit. VTF! Když jsem ztratil člověka z dohledu, pronásledoval jsem dalšího. Za mě je to dobrá sranda. Výcvik na špiona. To není výcvik na špiona, takhle... To je na léčení reálně. Kamo, špioni neoperou tak, že pronásledou random lidi. Oni pronásledou lidi, co jsou do prdele podezřelí z několik zločinů. A to je proč je pronásledujou. Protože chtějí, aby to třeba vedlo k jejich zatčení. To je pronásleduješ čistě z nudy, protože seš znuděný idiot a neumíš líp trávit svůj čas a je to creepy. To prostě je tak nulová empatie. Zkus se vcítit do toho člověka, jak by se cítil. Kdyby ses musel každou chvíli ohánět jako za své rameno a jako koukat, jestli za tebou někdo náhodou jako nejde. A kdyby náhodou, tak za tebou prostě chodí ten stejný, ten nějaký random týpek, který ho vidíš prostě celou dobu za ramenem. VTF. A co aspoň je sranda, akorát tě sledujem, ale někdy se hráš až na příliš prísného morálního guru. To není sranda, že někoho pro nás odeš, to je děsivý, to není sranda. Jestli je tohle pro tebe sranda, běž se léčit. Kdyby byl každý jak ty, tak je svět nudný. True. Ty vole, ten svět je normálně cože, nějaký chlap chce ženu? Ježíš, tak se má snad pousmát, ne? On to myslí ze srandy. Ježíš, to je idiot, fakt. Fakt, no ta ženská by měla pochopit trochu srandy a že to není tak seriózní.